Vážení přátelé, slíbil jsem vám video o Klausu Schwabovi a o Světovém ekonomickém fóru a jak vlastně ve Světovém ekonomickém fóru vidí to, čemu říkají Great Reset, velký reset. To video rozdělím do třech částí. První se bude zabývat elektronickou identifikací naší osoby, druhé se bude zabývat sociálním kreditem a třetí se bude zabývat elektronickou měnou. Takže pojďme na to. Co je to digitální ID? Digitální ID je v podstatě něco, jako je naše občanka, a což má říct, že to jsme my. To je to ztotožnění naší osobnosti, akorát, že už to nebude plastová kartička, ale bude to digitální. To znamená, tak jako máme ty COVID pasy, to je takový začátek toho digitálního ID, tak my se v podstatě budeme prokazovat digitálně. Ten rozdíl je v tom, že to, co je digitální, je vždycky zaznamenáno, je zaznamenáno na síti a je uchováváno. Logika spočívá v tom, že když vám někdo zkontroluje plastovou kartičku, tak to je člověk, kdežto digitální ID musí zkontrolovat stroj. Nebo člověk skrze stroj, ale vždycky to musí být stroj. A ten stroj vyhodnotí ten digitální záznam a uchová ho, respektive pošle ho po síti. To elektronické ID, tak jak ho známe dneska z těch nových COVID pasů v podobě QR kódu, to je taková první vlaštovka, ale to elektronické ID by mělo být ve formě čipu. Čipy už dnes se dávají pod ruku, tadyhle do těch míst, ale podle Klause Schwaba bychom měli mít ten RFID čip a jak dobře víme, Elon Musk zkouší čipy propojovat právě s myslí opicí, tím, že ty čipy zavádí do mozku těm opicím a zkouší, jak reagují. Takže tato technologie se už testuje v praxi. To digitální ID budeme potřebovat samozřejmě, když přijdeme do kontaktu s úřadem, ale budeme ho potřebovat, i když si budeme chtít koupit lístek na vlak, letenku, dokonce i když budeme se chtít přihlásit na sociální síť, což dnes nemusíme, a když budeme chtít si otevřít účet v bance, když budeme chtít si otevřít telefonní účet, když si budeme chtít koupit internet. V každé takovéhle situaci budeme potřebovat digitální ID a těch situací je samozřejmě mnohem víc. Díky tomu, že ta kartička už nebude plastová, ale půjde o čip, tak náš pohyb bude poměrně dobře dokumentovaný. To, co nezvládne digitální ID zdokumentovat, tak určitě zvládne rozpoznávání obličeje. Technologie, která se už dneska využívá v Číně, kde ty kamery mají v podstatě na každém rohu a kde, když člověk chodí po ulici, tak není pro vládu, která nahrává a monitoruje celý veřejný prostor, neznámou jednotkou, ale je konkrétním člověkem s konkrétním jménem, protože ten software na rozpoznání obličeje ty lidi rozpoznává v reálném čase. To znamená, takto my budeme po celou dobu monitorováni při každém našem pohybu, což je samozřejmě dobře pro naši bezpečnost, ale končí tím také veškeré naše soukromí. Takže cokoliv uděláme, cokoliv, kamkoliv půjdeme, s kýmkoliv se budeme bavit, to všechno bude velmi lehce dohledatelné pro naši vládu. Další oblastí, o které jsem chtěl mluvit, je sociální skóre. Sociální skóre nebo taky sociální kredit, je věc, která říká, že když se chováme tak nebo onak, tak jsme na základě toho hodnocení. Jeden proti druhému. Ten, kdo se chová lépe, má výhody oproti tomu, kdo se chová hůře. Tento systém funguje úspěšně v Číně a tam můžeme vidět, že lidé, kteří se nechovají tak, jak si stát přeje, mají nízké sociální skóre, tak můžou přijít o cestovní pas, to znamená, že jsou zavřeni doma za hranicemi. Mohou přijít i o možnost dokonce koupit si letenku nebo jízdenku na vlak. To se v minulých letech stalo více než 20 milionům Číňanů za rok. Ale čínská vláda také může lidem, kteří mají nízké sociální skóre, vzít psa, anebo se děti lidí, které mají nízké sociální skóre, nedostanou do dobré školy. Samozřejmě jsou tady půjčky, které člověk nedostane a jsou i případy, kdy čínská vláda, když má někdo nízké sociální skóre, odebrala tomu člověku jeho vzdělání, jeho diplom o vzdělání. Takže když potom jdeme do práce, když si jdeme půjčit do banky, když chceme, aby naše děti šly do školy, tam všude se hodnotí naše sociální skóre. Třetí důležitou věcí a podle mě nejdůležitější
jsou peníze. A tady skutečně vnímám, že velký reset by měl být velkým resetem našeho finančního systému a nastolení nového finančního systému. A jak by měl vypadat ten nový finanční systém? Tak bude se opírat o CBDC, to je centrální digitální měna. Ta centrální digitální měna je něco jako kryptoměna s tím rozdílem, že tato nová digitální kryptoměna není decentralizovaná, tak jako ty kryptoměny, které si dneska kupujeme a které si užíváme k tomu, abychom mohli platit mimo stát. Tato centrální digitální měna bude také na blockchainu, to znamená, že se také bude zaznamenávat veškerý pohyb, ale bude ji vlastnit stát, to znamená, že bude centralizovaná. Takže nějaké soukromí v ní vůbec nebude. A co je horší, tato kryptoměna bude kompletně programovatelná. To znamená, že stát může veškeré peníze naprogramovat tak, jak potřebuje. Hned se k tomu dostanu, ale pojďme si uvědomit, jaký je rozdíl mezi dnešními penězi a mezi naprogramovanými kryptopenězi. Ty dnešní peníze mají papírovou nebo kovovou formu a můžeme si je dát do kapsy, můžeme je zašít do polštáře nebo je můžeme někomu dát. My sami rozhodujeme, co s nimi uděláme a skutečně je vlastníme. Máme je u sebe a nikdo, pokud mu to neřekneme, nemůže vědět, kolik těch peněz u sebe máme a nikdo nemůže dohledat, co s nimi uděláme. U těch peněz elektronických je to jinak. Ty už nikdy nebudeme vlastnit, protože to je jako kdyby skončil cash, jako kdyby skončila hotovost. Ty peníze už jsou jenom ve formě čísel, to znamená, nikdy je nevlastníme. Ty peníze vlastní stát a stát nám je půjčuje, abychom s nimi mohli platit. A stát je může programovat. A tady mám zase tři takové základní pilíře, v čem je může programovat. Stát může naprogramovat, kdy ty peníze utratíme, za co ty peníze utratíme a kde ty peníze utratíme. Kdy? Tak co znamená kdy? Tak my si dneska šetříme peníze, děláme si zásobu třeba na dobu, až budeme starší, šetříme si na důchod, nebo si šetříme na loď, nebo si šetříme na auto, nebo si šetříme na cokoliv jiného. Pakliže nám stát bude programovat, kdy ty peníze musíme utratit nebo přestanou platit, tak to šetření přestává mít jakýkoliv význam. Protože když stát, třeba jako teď v inflaci, řekne, je potřeba, aby lidé utratili své úspory, aby se oživila ekonomika, tak stát jednoduše může říct, že ty peníze, které máme, budou platné jenom po dobu jednoho měsíce nebo po dobu dvou měsíců, anebo polovina po dobu jednoho měsíce a druhá polovina po dobu druhého měsíce. Stát také může určit, že některé peníze můžeme použít jenom v pátek a některé jenom v neděli a některé nemůžeme třeba použít o víkendu. Nebo může také stát říct, kdy musíme skutečně využít tyto peníze a kdy musíme využít jiné peníze, jinak ztratí hodnotu. Takže stát bude určovat, kdy budeme utrácet. Ale stát bude také, může určovat také, za co budeme utrácet. Protože stát dokáže naprogramovat, které peníze můžeme utratit za co. Takže stát může naprogramovat třeba, že tenhle ten Láďa Vrábel, který tady k vám mluví, teďkon se nechoval dost dobře a říkal lidem věci, které se státu nelíbí a proto on si může koupit Fiat, může si koupit Škodu maximálně, ale nemůže si koupit BMW, Mercedes nebo Porsche. Takže mu jeho peníze nebudou fungovat v Mercedesu, v Porsche a v BMW. Ale může se to týkat samozřejmě i menších věcí. Nebude se to týkat jenom aut, ale může se to týkat toho, kde, za jaké zboží může nakupovat potraviny. Nebo kosmetiku. Nebo dovolenou. Nebo jestli si může koupit lístek na letadlo. Nebo jestli si může koupit lístek na vlak. To všechno může samozřejmě vláda jednoduše naprogramovat. To omezení časové se testuje v Číně, protože tam už takovou měnu mají, ale to, za co můžeme ty peníze utratit, to zase testují v Kanadě. V Kanadě existuje kreditní karta, která počítá uhlíkovou stopu. To znamená, že každý výrobek má určitou uhlíkovou stopu a my si můžeme koupit jenom určitý počet té uhlíkové stopy za měsíc. Takže když si nakoupíme výrobky a dosáhneme hodnoty naší povolené uhlíkové stopy, tak už kreditka přestane fungovat. To je věc, která čeká nás v budoucnosti pravděpodobně všechny. A poslední věcí, která je pro mě nejzajímavější, možná bude i pro vás, je, že stát může určit, kde budeme utrácet naše peníze. Kamarádi mi říkali, nebojme se, nemůžou nás všechny zavřít, nemají na to dost míst ve vězení.
A na to jim povídám, že skutečně nás nemůžou všechny zavřít do vězení, ale všechny nás mohou zavřít domů. Představte si, když stát řekne, že nebudete smět venčit psa dále než 500 metrů od domu. A co když stát řekne, že nebudete moc utratit své peníze dále než 500 metrů od domu? Tak když budeme chtít jít někam na výlet, budeme si potřebovat koupit něco k pití nebo k jídlu, popřípadě léky, protože se nám něco stane, nebo benzín do auta, nebo lístek na vlak, nebo hotel, že tam budeme chtít přespat, tak prostě si to nekoupíme, protože naše peníze nebudou fungovat. Budou fungovat třeba jenom těch 500 metrů od domu. Když budeme chtít jít na dovolenou, tak nám stát může určit, kam pojedeme na dovolenou. Může nám určit, že pojedeme na západ, protože tam je to skvělé, a nepojedeme na východ, protože tam už naše peníze fungovat nebudou. Přátelé, taková je vize budoucnosti z pera Světového ekonomického fóra. A Světové ekonomické fórum také říká, že v roce 2030 už nebudeme žádné věci vlastnit. Všechny ty věci bude vlastnit stát a my si je budeme jenom půjčovat. Dokonce nebudeme muset za některé věci platit podle Světového ekonomického fóra, třeba za byt, protože ten byt bude využívat někdo jiný, když ho nebudeme využívat my. Mějte se krásně a přeju vám hezký den.